stojíme u největší voliér pro orangutany v České republice, která nám vlastně umožňuje, aby se zvířata pohybovala nejenom po zemi, ale zejména v prostoru, protože orangutani jsou největší stromová zvířata. Jedná se o poprvé použitou technologii v naší republice, o takzvanou přepjatou nerezovou voliéru, kde ta síť je prakticky bezúdržbová a je samozřejmě i esteticky nesmírně zajímavá. Tato voliéra je určena pro orangutany a v budoucnosti také pro gibony a jejími prvními obyvateli je samice orangutana bornejského Žaneta, která je nejúspěšnější orangutaní matkou v historii všech českých a slovenských zoologických zahrad. Porodila již 7krát a 6krát odchovala svá mláďata. A my zde můžeme vidět s malým, již téměř 6letým samečkem Besarem a její ani ne rok starou mladou holčičkou dcerou, která se jmenuje Tessa.